Nevím, jak se to stalo, ale jsem nachlazený. Já přeháním. Já nechci být na hlubu takové, ale... Ale můj. To nebyl vlas, to byl chlup. Tvůj chlup. A tam nesejde. Tenhle vlog je o tom, jak jsme jeli natáčet Musician Factory. Musician Factory, kdo z vás to nezná, tak je to tohle. Se snažíš monitorovat současnou hudbu, stahuješ si desky. Sebo čau. Nazdar. Ještě než půjdeme spát. Oficiálně tomu říkáme zábavně vzdělávací program pro kapely a muzikanty. Neoficiálně to je Michaeláčova show, kam si zve bezvadný hosty. A já jsem hrozně rád, že se na tom podělíme, že to natáčíme, že to můžu stříhat a starat se o to, protože se tam vždycky dozvím tisíc věcí a asi o tom udělám ještě jeden vlog, kde se o tom dozvíte víc. Nazdar, teď je 6:47 a my s bráchou vstáváme, aby jsme jeli do Prahy, protože jdeme natáčet Musician Factory. Teď je 6:48. Teď je 6:48 a my jsme měli vyjíždět před 6:45. Ale ještě jsme nevyjeli. Proč? Protože... A teď jsme na sklepech v našem klubu, protože tady jsou všechny věci, které máme, co se týče audia. Takže tady vezmeme všechny kabely, vezmeme všechny mikrofony, vezmeme mix, vezmeme všechno, co můžeme, naložíme to do auta a jedeme. Vypadá, že tam dojedeme o 11:30, tam máme tam 2:12. To znamená, že máme ještě půl hodiny času. Tak to já jdu ještě spát. Muziku. Vidíte, ona bude tam... Víte, to už půjde víc. Bych měl být hezčí. Jsme na benzínce někde za Brnem a čeká nás teď 200 km dálnice. Dálnice, po které nechce nikdo jezdit, protože to je D1. Oprus! To je lepší silnice, ale o to horší počasí. Ještě nám zbývá nějakých 100 kiláků, problém tam, že to pustil. Takže ještě Shakira, Christina Aguilera, ne. Whitney Houston, Rapse. Pavel, ta dobrá silnice dlouho netrvala. A je to Anastasia. Pro vás to je pár vteřin, ale pro nás jsou to věky. Už jedeme ty dvě hodiny a něco. Ale stačí lusknout a budeme v Praze. Hele. Jsme v Prahe. Jdeme na místo, na který jsme ještě nikdy předtím nejeli. Já nesnáším, když jedu po městě, který neznám, na místo, který jsem v životě neviděl. Ještě, že máme GPS a teď bude přepočítat. Jdeme na severozápad. Přesně tak, severozápad. Vytáhnu buzolu. Tady bych chtěl bydlet. To bude někde tady, jestli. Jsme tady. Samozřejmě jsme si vtipně poplekli adresu, takže jsme byli předtím někde úplně jinde, kde jsme bloudili. Teď jsme bloudili tady. Standardní den.
číslo 1, to je 750. Kamera číslo 2, to je pipka. Dvěka, 750. Naklíčuj mě, ne? Teď jsou tak 4 hodiny, už je po natáčení, brácho tady uklízí, yes. A byl to tady dobrý, je tady hrozná ozvěna. Zima. Otvor. Aký otvor? Otvor ten kufor. O kurva. O kurva. O kurka. O kurka. O kurka. Jsem bedna tam, bedna kam se podívám. Takže, po 5 hodinách tvrdé práce, v nehostinných podmínkách obří haly, kde byla zima, až jsem si utíral od nosu rampouchy, si teď konečně dávám snídaní a teď nás čeká ještě 3 hodiny cesty domů, pane silnici! Jsme, tyjo. Ještě nejsme ani v Brně. Jsem jej zpomaloval. Jsem jí zužení. Aspoň, že ta silnice jednou bude hezky opravená. A jestli mě není slyšet, tak se omlouvám, tady ještě opravená není. Přesně tak, 21 hodin 11 minut. Právě jsme zaparkovali naše auto. Paťoš! Jsem to chtěl pohádat. Tak teď se na ně podívej jinde. My máme plno práce. Janku! Já už běžím. Janku! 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 Už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře.